Ne, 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 počkejte. Půjdu já. Určitě jste taky hledal klid. Nechtěla jsem vás vyhnat. Já ten klid najdu v ředitelně. Mám domluvu se žákem, že se tam můžu roztahovat, když on už je pryč. To vás má asi rád? Spíš má ze mě respekt, tak si mě předchází. Hmm. Tak si říkám, jestli se tady nebudu sama bát. O, bát? Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.